My jsme 50 v Americe, i máme koní, i pomoramo, dapivamo, můj limbě lapala, můj vlami hraje mon koní. Vorošivu a dásku, žunel jegla můj grad. Já jsem Arizona, můj grad je Phoenix. Já jsem Arkansas, můj grad je Little Rock. Já jsem Kalifornie, Sacramento je. Já jsem Colorado, můj grad je Denver. Já jsem Connecticut, můj grad je Hartford. Já jsem Delaware, posíte Dovery, já jsem Florida, Tallahassee, můj hlavní grad. Já jsem Georgia, můj hlavní grad je Atlanta. Já jsem Hawaii, i můj hlavní grad je Honolulu. Já jsem Idaho, můj Boise hlavní grad. My jsme závislé države, 50 država. Víte, ako vy ste dosadní. Já jsem Illinois, první můj hlavní grad. Ako je v Indianu, Indianapolis je můj hlavní grad. Iowa, je můj hlavní grad. I moje jméno Kansas Topeka je hlavní grad. Já jsem Kentucky, takový je hlavní grad. A já jsem Louisiana, Baton Rouge je hlavní grad. Já jsem Maine, Augusta je veľmi dobrá. Ako jsem Annapolis je dobrá. Já jsem Massachusetts, Boston je hlavní grad. Já jsem Michigan, Lansing je můj hlavní grad. Já jsem Minnesota, můj hlavní grad je St. Paul. Já jsem Mississippi, Jackson je dobré město. My jsme se v Americe. Evo můj 50 nikdy ima. Já jsem Missouri, Jefferson City, veľmi dobrá. Ale já tu Montana, Helena je veľmi dobrá. Dneska kusiny. Dva Carson City dobré jednoducho. New Hampshire, poslední rank Concord. Já jsem New Jersey, tento nie hlavní grad. Já jsem Nový Mexiko, můj hlavní je Santa Fe. Já jsem New York, můj hlavní grad je Albany. Já jsem South Carolina, můj hlavní grad je Raleigh. Moje jméno je Dakota, můj hlavní grad je Bismarck. Já jsem Ohio, můj hlavní grad je Columbus. Já jsem Oklahoma, grad je veľmi dobrá. My jsme 50 mezi država Amerike. Posledníte můj mezi država. Já jsem můj hlavní grad je Salem. Jsem Pennsylvania, můj hlavní grad je Harrisburg. Jsem Rhode Island, můj hlavní grad je Providence. Hlavní grad je South Carolina. Columbia Island, já jsem Dakota, Tennessee, můj hlavní grad je Nashville. Chce si můj hlavní grad, můj hlavní grad je Austin. Utah, dodám Salt Lake City, dodám já jsem Vermont. Vermont je Virginia je Richmond. Já jsem Washington, Olympia je můj hlavní grad. Jsem Západní Virginia, přerostání je hlavní grad. Já jsem Wisconsin, Madison je veľmi Wyoming je Cheyenne je Esma. My jsme 50 mezi država Amerike. No sú zanimlivé i posjetíte njih.